Takže budu používat tady ten podkladový lak od Sally Hansen, 262 od Colorami, 120 od Gabriely Salvete, Lose Your Lingerie od Rimmelu, tady tenhle ten zářící e-style lak, nadlak, 04 od Golden Rose, Turbo Dry Top Coat od Miss Sporty, můj oblíbený, nějakou destičku, kam si kapnete lak, ozdoby mám teda od Vietnamců. Pak mám tady to tečkovací pero a štěteček. Začnu teda podkladovým lakem a ten teda nanesu na všechny nechty, klasicky. A na to není nic zajímavého, takže to radši přeskočíme a bude to lepší. Teďka si vezmu tady ten světloučkej lak a ten nanesu teda na prsteníček a palec. Tak ještě prsteníček. Je to nádherná barvička, to mám hrozně ráda, taková mlečno-růžová. Teď bílej lak. A ten teda nanesu jenom na prostředníček. A teď ten růžovoučkej lak, tady ten tmavší, taky pěkný moc. Ho ráda používám třeba na zdobení. A ten teda nanesu na zbylý dva prsty. Vezmu tady tu destičku a CDčku a vezmu se tady ten růžovoučkej lak. Trošku si ho tam teda kápnu. No, vezmu se štěteček a namočím si logicky do laku. A co teda budu dělat na prsteníčku? Budu dělat takový svislý čáry. Pokud možno rovný, ale to se taky moc nepovedlo. Ale snaha byla. Tak takhle nějak to vypadá. Teď tady to tečkovací pero a stejnou růžovou a na prostředníčku teda udělám takhle tečky po celém nechtu. Snažím se dělat nějak pravidelně, aby na sebe jakože navazovaly. Takže prvně udělám ve středu takhle čárky a pak vlastně na bok mezi ty tečky. Říkala jsem čárky, že jo? Tak tečky. Tak, teď bílej lak. Zase tečky. A to samý teďka bílým lakem na ukazováčku. Teď tady ten tmavě růžový lak. Zase si ho dám na destičku. Tomu říkám destička, prostě je to destička, jo? A zase štěteček a na malíčku se pokusím udělat takovou zajímavou věc, která jako moc není úplně vidět a neumím úplně ani popsat. Prostě si tam nejdřív udělám takový jakoby X-ko přes celý nehet. Já myslím, že ten princip tam vidět jako je. Tak a do těch trouhelníčků si udělám vlastně jakože další trouhelníčky. No je to docela trochu vidět, ale špatně. Tak a na palci chci udělat něco trošku zase jiného. A tam udělám takhle, jakoby takovou výseč v rohu toho palce. Takhle nějak. Takže uděláme tam takový jakože čtvereček. A to stejný teda i v
protějším rohu. Takhle. No a do těch čtverečků udělám ještě jeden takový výseč, takovou výseč, jakože zase stejnou, jenom menší. Tak. A vezmu si tady tenhle ten lak od E-Style. Já tady tyhle laky používám ráda spíš na přilepování nějakých ozdob, jako třeba teďka. Takže si dám na palec do prostředka takovou jakože tečku. Aby nám tam ozdoba hezky držela. A vezmu si takovouhle hezkou kytičku a tu tam teda přilepím. To vypadá moc hezky. A pořádně přitlačím. Tak, tady si dám další ozdoby a tady si dám hodně velkou vrstvu laku a nechám trošku zaschnout. S tím jsem hodně bojovala, takže jsem to trošku přeskočila, ale lepím tam takovou kytičku, dvě takové kytičky, to byl fakt boj. Takhle. A ještě takhle na ten malíček do prostředka dám růžový kamínek. A nakonec teda turbo dry top coat a máme hotovo. Takže takhle to vypadá. Já doufám, že se vám nechtíky líbí, že je vyzkoušíte třeba. Já jsem z nich nadšená. Konečně se mi něco líbí, co jsem udělala. Takže myslím, že se mi povedly, že se mi to fakt líbí. Líbí se mi ty dvě kytičky, které tam ku podivu drží. Teda, už jenom na jednom nechtu. Na druhé straně už se to jako nepovedlo. No a tohle teda všecko, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!